Zdraví vás Petr Holec, tohle je pořád na férovku a se mnou ve studiu jako pokaždé politolog Jan Kubáček. No ve mně už je taková jako pohoda, klid, čili klasický předvánoční stres se vším všude, tak jsem se rozhodl, že aspoň práci si to budu užívat, takže dneska si představte takový vánoční stromeček a to jsem já a svítím a těším se a jsem toho plný. No já to vidím a jsem překvapený, že nemáš žádný slzy kolem očí. Kde jsme si Jenom užili, sletr, Jenom sletr. já bych řek, týden nebo dva týdny v podstatě jády neboli týden slz Miroslava Kalouska. E, o co jde? Miroslav Kalousek, něco v něm bouchlo zase a řekl si, že by rád kandidoval do europarlamentu. A sice vlastně poté, krátce po, po volebním sjezdu TOP 09 a krátce poté, co spolu koalice dala horko těžko, se teda domluvila na tom, že půjde i do eurovoleb společně. – no, rozdělili si ty posty. Roz, – si posty. Jedničkou, dvojkou zůstává pár Aleksandr Vondra, Veronika Vrecionová, ale prostě Miroslav Kalousek najednou řekl, chci kandidovat do eurovoleb a spustil zajímavý řetězec událostí. No, nejdřív začal brečet Miroslav Kalousek, teda, že se začal cítit tak schopnej, že by byla škoda, aby ochudil eurokandidátku spolu o, o, sám o sebe. Na Češ začala brečet nad sebou šéfka topky Markéta pekarová Adamová, tak kvůli tomu, že tohle bouchlo Miroslavu Kalouskovi a tušila průšvih, protože ono to ukázalo i vlastně, co je dneska trojkoalice spolu, protože hlavně ODSáci v čele kandidátky spolu, Aleksandr Vondra, další se začali bát toho, že by Miroslav Kalousek se mohl stát skokanem Té, té eurokandidátky, a že by to taky mohlo dopadnout tak, že by, že by přeskákal ODSáky a ODS by na tom tratila, že by jí postihlo něco, co postihlo Piráty v té volební koalici se Stanem. Takže najednou jsme měli, najednou tady brečel nad sebou Miroslav Kalousek, Šéfka topky Pekarová Remová brečila nad Kalouskem a nad oběma najednou brečeli ODSáci ve spolu, protože to brali jako jakousi zradu, že najednou jim tam chtějí hodit Kalouska. A zvlášť Alexander Aleksandr Vondra, hmm. nejspíš budoucí lídr eurokandidátky spolu, teda řekl žádní skokani a jestli Kalousek, tak, žádné, tak žádná spolu společně. No, já, bylo to velmi zajímavý, z Miroslava Kalouska, von tohle mučednictví umí, to je jeho, si myslím, nejsilnější žánr a disciplína. Má sám nad sebou. Máhla to operu. Jo. Uh, ale já, já jim musím poděkovat, protože, jak se říká, kouzlo nechtěného, oni demaskovali, co je vlastně dneska trojkolice spoluzáč a co je jim hlavním smyslem bytí a sice výtah k funkcím. Protože v těch eurovolbách tam už není žádný antibabiš ani, nebo babiš ano, bude kandidovat taky, ale už to není, kdo bude sestovat v Českou vládu, už to není o tom odstavit Andreje Babiše od moci, ale prostě je to pítak moci naopak pro spolu. Takže v tomhle já jim děkuju. Miroslav Kalousek, ono to ukázalo ještě jednu věc, a sice mediální výtlak Kalouska, protože to je člověk bez politické funkce v podstatě dneska. A... Viděli jsme, že málo kdo dokáže kolem sebe mobilizovat tolik pražských novinářů jako Miroslav Kalousek. A je tu vlastně ještě jedna ironie. <laughs> Miroslava Kalouska nakonec zařízla, že to řeknu, trojkoalice spolu, kterou on, do, on pomáhal uplácávat před sněmovními volbami 2021. Kvůli tomu dokonce odešel předčasně ze sněmovny. No a teď padla, no já vlastně řeknu, revoluce začíná požírat svoje vlastní děti. Tak ono, já si myslím, že Miroslav Kalousek to měl i vypočítané, že s tím jako hodně spočítal, že karty jsou rozdány a bojuje se o funkce a že do toho svým způsobem ODS zejména vložila příliš, protože obětovala prostě některé své tváře, obětovala svou identitu, ukázalo se, že si to vypočítali jako takový pověstný slaboprou, to znamená prostě přijde určitý počet voličů, nebudeme to dělat komplikovaný, celý se to jmenuje, ať se tam dostane náš vybraný etalon, naše vybraná parta, o ostatní, to může být bonus navíc, ale my vlastně zase nepotřebujeme tolik bodovat, jde nám o to jenom se tam dostat, udržet tu si naši frakci, i za cenu, že se pak rozeběhnou do každý do svých ideových koutů. To už se ukázalo při několika hlasování teďka ve Evropském parlamentu, že se zdaleka nehlasuje jednotně, ať, je to, ať, je to, ať jsou to budoucí kandidáti jedné kandidátky, jedné kandidátní listiny. No ale tím, že Miroslav Kalousek, jak jsem vzpomínal, má rád operu, má cit pro ty operetní záležitosti, tak já si myslím, že on tak podobně uvažuje. On si vypočítal nějakou svou strategii, ta strategie dle mě se jmenuje finálně jednou provždy se vyvázat za odpovědnost právě za vládu, které aktivně pomáhal, odpovědnost za TOP 09, protože se ukázalo, že tam sice má individuální podporu, ale taky často podporu takových těch, kteří mají výhrady ke stávajícímu vedení, kteří mají výhrady k, Martě, k Markétě Pekarové Adamové a jejím nejbližším, Typicky krásnou ukázkou je uh, Jiří Pospíšil, který s Miroslavem Kalouskem nikdy neměl uh, dostahy dobré, nikdy spolu v nechodili společně pást, neměli k sobě blízko a spojilo je jediné odpor ke stávajícímu vedení. A takovýhle jednotlivých volných radiálů tam je celá řada, dneska jsou to právě často šéfové těch místních organizací ale jsou to pouze šéfové místních organizací. Často mimochodem i ti, kteří to společně s Miroslavem Kalouskem TOP 09 skládali, dávali dohromady, pak neuspěli v poslanecké sněmovně, nedostali se do, na nové kandidátky a teďka tak trošku drží vzdor. Tak trochu mimochodem připraveni na lusknutí a případně připravení pomoci Miroslavu Kalouskovi na palubu nějaké nové flotily. A jinými slovy si myslím, že on si uvědomil, že jak je to v dobré. Verdi by řekl prostě dobrá opera musí být dobře promyšlená, musí to mít fázování, musí já to mít by, gradaci, projde, jenom, já to, já to vidím emoce. spíš na operetku takovou z, z českého venkova. Tak já to on, on Kalusekrát jezdí na operu do Salzburku a tak dál, to já vím, ale já tohle vidím spíš takovou operetku. V těch... No zatím uvidíme, zatím s nám to fázuje. Fáze první teda, že přišel bouřlivě, bouchlo dveřmi, aby všichni Věděli, teď se to tak hezky ještě jako by násobí, aby opravdu každý v republice věděl, že už není v podstatě TOP 09, že ho rád to teďka říkal ve všech rozhovorech, teď už jsem občanem, dejte mi čas, musím se občansky rozhodnout, už nejsem aktivním politikem, nespojujte mě s vládou, jsem připraven lidi jako posuzovat kriticky, tak si myslím, že tohleto intermezzo máme a teď se to podle mě jmenuje, že Miroslav Kalousek chodí z daty, z výzkumy, jak se jakomu mu daří, republikou, politickou krajinou a rehabilituje nový pořad, který tady bývával, chcete mě, neboli snaží se Najít na jedné straně filantropy, filantropy nejen k Miroslavu Kalouskovi, ale k potenciálním voličům, protože se ukazuje, že na to by lidé slyšeli, na kandidáty, kteří už po sobě něco zanechali, byli úspěšní, mají za sebou už jako popsaný životní, ale i pracovní list. Zároveň filantropy, to znám, byli by ochotní to zacálovat Miroslavu Kalouskovi, a ono to je drahý špás a zároveň povětšinou úspěšné muže, miliardáře, protože samozřejmě ono to potřebuje dlouhodobé bekování, dlouhodobé zázemí. To si myslím, že teďka je ta druhá fáze toho Miroslava Kalouska, který vyrazil do světa a snaží se uspět, najít někoho, kdo by ho dokázal obroubit za rámo. Na férovku můžete poslouchat na platformách Stokom, Spotify a Apple Podcasty.